a ruce se ani nehnouvají. A budeme cvičit ty oči, ano? Oči se budou koukat, kam já jim řeknu. Ruce se nehýbají a hlava se taky nehýbe. Držím. Zároveň. Podívej se oči nahoru. Výborně. Na stranu. Tady ke mně. A mě se podívají výborně. Dolů. Super. Podívej se. Na skříň. Tam. Tady se podívaj. Výborně. Rozevřou se. Ještě víc otevři oči tady. Tak. Nahoru. Výborně. Nahoru na strop se. Tak. Nahoru. Tam. Výborně. A zase sem. Tam. Ráda. Dolů. Výborně. Kouknu. Tak. Rovnej záda. Kouknu se, koukej. Nahoru se podívej. Ano, auta. Tak nahoru se podívej. Očička nahoru ke stropu. Výborně. Narovnal jsi se a drž. A takhle si zahřej ruce. Tak. Tak, za chvilku ti tu hlavu vůbec nebudu muset držet. Tak, a ještě jednou. Potřebuješ na záda, vzadu, teplo, aby byly volný, jo. Tak, seď,